draží. A naposledy jsem řídil, když jsem došel z autoškoly. A někdo, kdo nemá řidičák? Je. Nás bude na Facebooku. Kurva. Já jsem řekl kurva do kamery. O kurva. Do píče, už jsem řekl kurva dvakrát. Do píče dvakrát. Ježíši Kriste. Teď jsem se rouhal. Teďka mi řekl, teď mi řekl borec prý. Studentka měla napsat příběh, který byl mysteriózní o sexu a píče, zase to nevím. Dobre, dál. A Mám to stopnout, alebo to bude dlouho trvat? Ne, stopni to, pak to odpauzuješ, a to pak dopovím a všichni se budeme smát, ale uměle, tak když Novotný má ten fond. A je tam aplaus. A je tam napsané aplaus. Já jsem říkal, naučím se aspoň jeden vtip, abych jak budu na srazu ho mohl říct. A to je to v píči. To je přesně on. Nějak si to zanedbal, to učení. Dobře se to naučil. To je jedno. Mysteriózní. Je to na externím skladě. Poučný, aby to taky bylo, jo? Mysteriózní o sexu. Jako vozemek ještě máme. No. Píčovým. Netoč mě! Pozri, čo tí dvaja magory robia. Plníme tvoje príkazy. Tak. A teraz to vylejte na Luizu. Dobre, už stačí podľa mňa.